Ahoj lidi, jmenuji CVCZ a se mnou dneska tady není hranolka, takže se ho nevšívejte a jdeme hrát. Tak, od minula se jich změnilo, akorát se mnou nehraje hranolka. Jo, hraje. Tady, co tady dělají? Ty jsi svině, ty vole. Další faily, zdravím lidi. Dobře, hraje. Ty vole, pověděl Lukáš, ty vole zombík, co tady dělají. Já taky můžu. Já nevím, kudy domů. Ty vole, musíš jít doprava, doleva, já tady umím, já ti to ukážu, počkej. Já ti to ukážu, já stejně umřu, tady po mně jdu ten skelet. Jo, neumřel jsem. Počkej, já pro tebe dojdu, jenom... Jima. Pomoc! Hodím si srdíčka. Mám se jít vyspat? No, to nepomůže, já bych se musel odhlásit, ale... ono to je hostovaný na mě. Jo. A co? Tak on já nechce umřít. Je, ještě si udělám lopatku. Já se bojím! Já mám taky ironovej, tak co kec... Co? Ten byl můj. No, pomoc! No jo, já mám dokonce 2. Tak já ti dám ten ještě... zombík! Hej, co tady všichni dělají, ty vole? Vždyť není tma. No ale prší. Jsem to. Tak podhláš to, hej, uděláme to znovu. Ty vole, čorka, on má to dřevo. Podhláš to, hej, uděláme to znova, já pro tebe dojdu a... Ne, to půjde. Ne. Nech mě bejt. Nech mě bejt. Tak já udělám střih. OK. No, takže pomalem střihu jsme zpátky, lidičky, zabil jsem tady kovrsáka, tak nevěděl kudy zpátky. No, asi tak. Tak budeme těžit, no. Moment, jo, Jo, co udělám? chápu. No dělej. Já už jsem? Ty už jsi? Jo. Nechceš se odpojit, že by jsem se vyspal. No. Hej, ty vogo, no, mám... Hej, jak tudy tady byly, ale na 2, ale druhá postele tady. No, tak si ji někam hoď. No. Ježiši, ty už... Přestaň. Dobrou. Přestaň. Dobře, už jdu spát. Přestaň. Víš, k čemu jsem měl tu torčku? Nevím. Jako anální kolík. Jo? Čekej, vyspali. Tak jdem do nějaký kejvky, ne? To víš, jo. Už neprší. Ty jsi... Venku je krásný den, co takhle jít ven. Kámo, já jsem tě zabil nahoře a věci jsou až ve vodě. Už bychom... Já jdu těžit stromy. Tak si to dej, já jdu těžit. Ty vole, jaký lagy mám. Nechtěl bych. No. Já se bojím. Oni se tady úplně zabíjí 3 skeletoni prostě. Jo. Ale úplně navzájem prostě. A ne, topíři se přidali. To jsou koniny. To je grupáč, ne úplně. Jo. Grupáč boj. Ty vole, tady mám pavouku, já se bojím. Ježíš. Ježiši! Tak tam nejdu. Kam? Ale nikam. Jo, Oni přijdou. Ježiši, těch tady je. To? Běž tam, kde bydlíme. Kam? Zatíž nějaký kámen, postavíme baráček dneska. Ale... když nemáme žádný surky. Když tě těžím. Dřevo, šutry natěžíš ty, písek, vezmeme cestou. Jo, dobře. Ty vole, ten pavouk vyskočil, ne? Kokos. To bude záživný, no. Bude sranda. Jasný. Ty vole, no tak to nechceš. Sklípkám. Co? Černá mamba, ty krávo. Dobrý, všechny jsem zmasakroval, jsou to socky. OK. Skeletoni, ty vole. Tak tam nejdu.
Vanilka je nejlepší s kopečkou, zmrzlinou. Co? Dává to smysl? Ne. Jo? Ne. Jo? Ne. Jo? Kolik toho dřeva? No tak aspoň 2 staky neopracovaného. Jo? Tak jo. No. Neopracovaný. Já beru i břízu, jo. O, A i dubový lesík. aha, I dubový lesík. dobře. Máme furnejsku. Teda pec. Nevím, jo, je tam. A kolik to koblu? Nevím, taky 2 staky aspoň. Jo, tak jo. Ale jeden vypal, bude se to hodit. Vypal to. Strč to do počítače a vypal. Tak jo. A v MP3 jinak mi to nepůjde přehrát. Jo, dobře. Jablíčko. Tak to nežer hlavně. Proč? Necháme na koníky. No, asi když mám hlad, tak co mám dělat? Mám si vzít okurku, ne? Jo. A strkat si ji ty víš kam. Do pusy. Jo. Přesně to jsem myslel. Já vím. Ti rozumím, ne? Jo. Železo. Pek v Chánově. Čum, k nám chodí do třídy nějaký rotavák, ne? Aha. Si z něj děláme prdel, že krade, ne? Teďka si z něj děláme prdel, že ukrad Eiffelovku. Aha. Že ji má doma ve sklepě. Měl prachy na dárky, až budou Vánoce, bo. Ten vás nemůže mít rád vůbec. No jo, on nebyl frér. Víš, jak se jmenuje? Dudáš. Aha. Autorský práva. Aha. Šup. A šup. A šuk. A šuk. Yeah. No, mám 2 staky. Jsi dobrý, ty. Toto se mi páčí. Neměl jsem brnění minule. Ne, nic z tebe nepadlo. Kdybychom ho asi vzali. Já nevím. No to vidíš. Třeba jsem to někde ukradl. No, jasný. Jo, to je ještě taková čorka. Jo. To v popisu. V práci. Dudkáč. A jo. Mám vzít i ty, jak padají tam z toho. Saplingy. Ty si konina. Tak se Máme nám... nebo ne? Jo. V čem hraješ Minecraft? V angličtině nebo češtině? Já nevím, počkej. Ježiši. V češtině. Aha. Tak to jo. Na co bych to hrál v angličtině? Abys byl boss. To nepotřebuju. To jsem i tak. No nejsi. Aha. Počkej, já ještě potkám. Ty nevíš, kde bydlím. Já vím, hned pode mnou. Super. A teď co? Tak jdeš nebo co děláš? Běžím. Ach jo. Jsem stromokopec. Můžu tě zabít. Ne. Ach jo. To jdu říct mámě. Čau. Mami, ten kokos mě nechce nechat. Tak hodí zabít, jasně. Vajíčko. Ach jo. Co zas? A nemám co dělat. Těž. Ale já nejdu těžit. A zarovna místo na baráček. Nebudem to stavit tady. Jo, budem. Ne. No, tak já budu bydlet sám. Budeš bezdomovec. Na shledanou. Pod mostem. Mě nezajímá. To by tě ale mělo zajímat. Mě nezajímá. Kde ty máš tu budoucnost tvojí? V popelnici. To správně. Ale v Minecraftový popelnici. Víš o tom, že dřív se takhle říkalo urnám, někdy v pravěku, hej. Fakt. Dneska jsem z toho byl zkoušený. Aha, co jsi dostal? 2. No, jsi boss. Já vím. Jsem to říkal. Že jsem boss a ty si mi nevěřil. Aha. Tak jo. Tak rád. Je to můj chlupatý kamarád. Ty žádnýho kamaráda chlupatýho nemáš, prosím tě. Bys čuměl. Tam máš 2 bílý chlupy a
Tak jo, tak když myslíš. Nemyslím, vím. Aha. Radek říkal, ej. Jo, Radek. Tak to jo. Jaký Radek? Niga. Jo, Niga. Ne, on je můj děvák, takže ho neurážíš. Já vím. Ty konino. Bílá liga, bílá síla. No, tak tady za to všichni ví, že jsi rasista. Nejsem rasista. Jsi. Některý cigány prostě nemám rád. Ty skurvený rasisto! Cípnit. Kdybys měl channel, tak tě všichni dislike. Ne, je to tvůj kanál, ne můj. No, říkám, kdyby si měl, tak si úplně v hajzlu. Hej, to tam jedeš Facebook, nebo? Jo, jak to víš? To cítím v kostech. Ježíš, ty vole, teď mě bude otravovat. Jaký napiš, že ten sex nebude dneska, ale zítra, tečka. Tomášovi mám napsat, že ten sex, no jasný. Tomášovi? Tak jo? Ještě lepší. Hop. Hopik. No, ježiš, no to on to pochopí, on není tak blbej, sice je tlustý, ale není blbej. To je z té tvojí školy. Jo. Taky ty krávo. Ale kráva. Je, ale hůl. Kdo? Hůl. Tady přede mnou. Jsi kokos. Máš jak kokos. Šišatou. Ty jsi taky plesní, nikdo ti to neříká. Jo? Jo. Jo? Jo? Ne, ty jsi fakt špína blbá, vole. Dík za věci. No, já jsem si strach vyspal v posteli, kokote. Jo, to jsem neřekl. Jo, ty blbě. Teď to budu muset. Nebudeš to stříhat, ne? Tak vydej věci. Ježiš, já nevím, co, počkej, to ne, to je moje. Tak to dřevo mi hoď a ten... Počkej, tu sekerku. ty vole, to je moje. Počkej, já místo Ečka mám Ečko. Pardon. A já jsem se máčkal k Ečku, jestli je to ne. Ty ho dělej. Ironovej meč si tady nechám, já tohle Tady. ještě. Hoď mi tu sekirku a to dřevo aspoň. Ježiš, tohle. A ti hodím všechno dřevo, co máme už. Super, super. Ty jo, tolik dřeva, jo. No, jsem natěžil. No, tady to je tvoje, to je tvoje. No, to stačí, to je dobrý. Tvoje. No, zbytek si tady nechám. OK. Sorry, Chceš tu sekerku? Já mám 2 kameny, ale dřeva už máme dost, abych bych se šel... Počkal bych je... Na večer a pak bych se šel vyspat. No, on už je večer. Ty krávo, pomoc, mami. Lol, co děláš? Nech to, uvidíš. Ne, tady nebude barák. Jo, uvidíš, nebo ještě. Na to. Jdi spát zatím, prosím tě. Já ho tady nechci. To je moje dřevo, já mám právo na to hájit svoje dřevo. Prosím tě, uvidíš, jdi, nech to pejt. No, teď ti sežere mikrosvině, vole. Dobře ti tak, ty svině, vole. To teda to malej. Pojď. Moji kámoši. Pojď. No a je mrtvej, vole. Fakt to nech, Patrik. Jo, počkej, já už jsem řekl. Ty vole, ty jsi fakt debil. No, ty vole, co tady zase dělá? Jde pro tebe, Jsi taky paprika, nikdo ti to neříká, svině. Ty vole, co si děláš prdel? Tak na mě šly 2 paprika. Taky malý krdy, ty vole, co tady Ty dělá? mě nechaj bejt. Ty vole, jsem ho chtěl sejmout, vole. Dřevo mám já, jo? Tak si to ne. Ježiši, dokončím tvoji myšlenku. Uvidíš, neboj, je to super. Jo, já jenom říkám, že... Hej, jak tu? Kde jsi vzal dřevo? Nevím. Jsi úplně čarovnej. Hej, ty vole, proč? To jsem měl sakra dodělat já. Já nemám opracovaný, mám ho opracovat. No, trošku. Tak já udělám břízový, jo? Ne, to je hnusný. Mi se líbí. No, jako mě taky, bacha. Já jdu do něj. No, tak pojď, no, Johnny Macheta, vole. Ježiš, teď už lopat. Johnny Macheta. Počkej, nemáš to? Já mám to. Umí zpívat Johnny Macheta. Johnny Macheta je píča, ty píčo.
Ty vole, těch sráčů je zase, pane bože. Tady musím osvítit pořádně. A už to jede. Jdem se vyspat. Ty vole, pomož mi. Pojď se vyspat. Creeper, mami. Au, hej, ten debil musí Čuj, ty si koko, ty jsi mě tam zavřel, kámo. Nám jsou tady monstra, jde spát. Já je pustím dovnitř, jo? Ne. Já mám půlku srdíčka, vole. Jeblo, ne. Lehni si. Počkej, já se musím najít. Já mám Už by to mělo jít. Super. Jo, jdu. Teda jde. Já jdu, už mám všechno hotový. Čím ti to pak zaspívám, až nebudem natáčet. Proč? Čum, já už jdu, napůjdu ho vyhonit. Kapička maličká, utřu si to do trička. Tričko pak zahodím, znovu si ho vyhoním. Odkud to znáš? Od Ríši. Aha. Čekaj, já jsem ti hodil tu sekirku. Jakou? Já někde umřel a nechal jsem si tam věci. Jo, železnou. Ty vole. No. Takže ok, jsme zpět. Spadnul mi počítač. Ne ze stolu, ale nějaký požadavky to po mně chtěl, blbý se. Asi ze stolu ti blázne. Ale tak můžeme zase stavět. Ty můžeš stavět, když nevím, co stavíš. Co jsme to dělali? Jo, já jsem stavěl. Co to slyším? Já se bojím. No, tebe. Ty šažu. Do prdele, vole, vypadni. Promiň. Ježíš, on má tvůj meč. No jo, ty vole. Takový malý prděla s mečem. Sej mi ho. Víš, co je divný? Ne. Jak bys Internet Explorer přestal fungovat. Já bych se z toho posral. To jsou kvalitní kompy. Ty vole. Posran debility. Ty vole. Všichni mi teď budou psát na Facebooku. Ty vole, on mě zabil. To je debil. Čekaj, ty jsi to nevěděl, že tě zabil? Ne, já jsem byl na Facebooku. To je fakt sveťák malý zasranej. Vrať mi ty věci. Kolik jsi toho měl? Nevím. Tohle. Asi můžu natáhnout nohy. Tohle. Ty vole, ty jsi vagíro. Tohle. To jsem neměl, ty co mi jo, dobrý, to stačí už, já už chtěl víc nechci. Když myslíš. Ale co to děláš? Jakou věž, ne? Když myslíš. Když to bude hnusný barák. Když myslíš. Takže to stavíš ty. Když myslíš. Přestaň. Co? Přestaň. Když myslíš. Hej. Počkej, jak to mám rozdělit? 3. Počkej, máš... máš. Dej mi lopatu. Tak si pro ní pojď. Tak mi jde. No. Díky. Jsem se nějak zasek s tím. Ne, asi pesekačka. A? Dípa. Ty vole, já mám hlíny jak na kakánu. Ty vole. Jdeme. Tu zazdím, vole. Nemáš nějaký dřevo. Vole, ty píčo, skeletem posranej jsem se vole. Ty vole, jak na mě jo mám, no. Neopracovaný. No. Jo, díky. Jo. Šuk. Ty vole, já mám zítra odpoledku. Ty vole, já jí mám skoro furt. Jo? Krom pátku a pondělka, vole. To bych nechtěl. Co bára, dobrý. No, nevím.
Já nevím, co jsem se mám dát na tapetu, ne na telefon. No. Jsem si tam dal zase jít. Ty vole. Ty máš kobl nějaký. Ne. Jo. Ty jsi úplně žebrák, ty vole. Tak já jsem ti všechno vyházel, že jo? Dávej. Dík. Udělej mi lopatu. Jo. Ironovou, prosím. Nemáme iron. Máme. Ty jsi ho měl. Ale neměl. Ne, jak jsem tě zabil, tak jsem ho sbíral. No tak se peče, tak si to jdi vytáhnout. Jsem ti ho házel. Vytáhnout, jo. Můžu tady na tebe vytáhnout něco hned, jestli chceš. Nechci. Zase mám krumpa. Co? Nic. To je zase skeleto nějak, který do mě bude střílet. Krypto. Hej. Co? Co potřebuješ? Nic. Děvče. Ti to řeknu a ty to způsobil. Ti to řeknu a ty to budeš potřebovat taky, ne? Si jo. Ty vole, odkud do mě střílí ten pičus debilní, ty vole. Možná já mám nervy, ty jak mi žerou vodku. Samej Polák, ty vole, jsem úplně rasista na Poláky. Debilové. Tak jo. No. Magoři úplně to neumí hrát a pak tě ještě nadám. Ty rozumíš. No, tak když to píše anglicky, tak asi jo, ne? Ty umíš anglicky. Tak mám přečíst nějakou dlouhou větu. Fuck you, bitch. No, tak to je dobrý teda. To jsem uměl taky. Ale už to neumíš. Jo, tak umím dobře. Yeah. Fuck you, pokos. Ananas. Jo. To je legendární. Tu, kolik minut ten díl tak má už? Nevím, jsem nekoukal, kolik si začal natáčet. To je jedno. Holce, to bude renderovat dlouho. Hej, proč je pod tím barákem díra? To ne, to je schválně. Aha, větrání. To jsou pilíře. A až si usereš, tak aby to větralo. Tak určitě. Když myslíš. Já myslím, já nemyslím. Ne. To je mi líto. Myslet znamená hovno vědět, víš, já vím. Aha. Když já napíšu něco do testu, něco co vím a učitelka mi to škrtne, tak u toho myslí, víš. Máme písek. No. Potřebuješ ho? Tak počkej. Ale my máme písek. Jo? Jo. Tak jo, no. Dobrý. Pojď spát. Když není tma. Window se stmejme. No a teď ještě nenechaj spát. Minecraft rozhoduje, když jdeš spát. Seru na Minecraft. Iron. Ty vole, my fakt nemáme iron. Co jsi s ním udělal? Nevím. Snědl jsem ho. Cigáne. Jsi hrozný rasista, ty ve. No, a co? Já bych řekl, že nikdo v České republice nemá rád cigány. Nebo teda aspoň většina lidí. Tebe by měli zastřelit. No,ně. Moji kámoši. Měj to fuk. No, oni tě sejmou, počkej. A já u toho budu. Pojď spát. Spíš? Jo. Kolik je prostřihů? Myslím, že 2, že jo?
Jo, do sebe, ty vole. To je trapný teda. Ty vole, Ty se pleceš do cesty. no jasný, plecu se no. Já už vím, co ty já mám. Sebe? Všechno na tvém těle, obzvlášť sebe. Masakr váška. Když to říkáš. Už asi nemáme žádný neopracovaný dřevo, co? Máme břízový. To nechci. Mám na tělo tvých bříz. Jo. Jo. Zítra máme plavání, ježišmarja. No jo, ty jsi to rozdělil? Co? To každý bude mít svůj barák? Svůj... No, ty jako Pat a Mat, ty půjdeš jedním chodem, já druhým. Já jsem Pat, ale Tak jo. ty jsi Kat. Co? Budeš lidem sekat hlavy. Ono to bude mít ještě druhý patro, ale... Dobrý. Ale já nemám žádný renderovací program. To se může stáhnout. Si jo. Cirkus. Víš co? Oh, nemáme. Co? Železo. Ty vole, enderčorka je tady. Tak ho sejmi, bouchej ho do nohou. Já vím. Ty jsi hrál dneska vodko? Ty vole, já jsem ne. Já jsem do něj bouchal, on stejně zmyslel ten blbec. Aha. Trapače. Jsem točil už dneska technik, tak víš. No. A vím, když jsi mi psal na Skype, že už netočil. A to jsem nechtěl napsat tobě. Aha. To by mělo být pro někoho jinýho. Pro Tomáše, ne? Ne. Hej ty jsi čorka, dej mi nějaký ty torče. Tak na, počkej. Ty Dobrý. krávo, to musí hodit takhle. Musím, no. Jo, dobrý. Jsem byl u zubáka v pondělí. Nechtěl bych. Jo, já jo. Proč? Nevím. Řekl, že mám dobrý zuby. Aha. Jsi šťastný, ne? No, ani ne. Aha, to je mi líto. Mě je líto víc věcí, já neřeším to. Dobře. Víš co, jak říká Hector, loket v okna, vypnout a neřešit hovna. Jo. Když to říká, tak je to pravda. Jo, a to si pamatujte, já mám vždycky pravdu. Ale až po mně. Co? Že jsem boss! Seš no, nemáš na to, na boty. No a co? My jsme chudí. A to vím, mě to nemusíš říkat. My máme jenom vilu. Dvoupatrovou. Jasný jo. V Minecraftu postavenou, ale. Ne, to ne, tam máme 4. Jo, my bydlíme spolu ve vile, jo, že jsem o tom nevěděl. No, tak teď to víš. Vyvolení, ne? Jo, ne, to jsou to vyhulení. No jasný. No jo. Pardon, fuj, já jsem prase. Tak když si to přiznáš, tak jo. Viď, proč ne, viď? Jo. Ano, prosím. Čím začíná vaření? Vaření začíná nákupem. Ano, šéfe. Jsi nemocňoučkej, jo? Jo. Máš rýmičku. A rakovinu. To jo, ty vole. Rakovina. Jo, mám 8, tady toho. Toho, čeho potřebuju. A to je co? To je tady to. Nechceš se hrát klej? Ne. Potřeboval bych toho... Takže mám asi štěrk. Co?
Nemám vzít asi štěrk, nevíš? Na co štěrk? Nebo co je? Klej. Víš co, Já já si to nejdu sám. Já jsem ti něco říkal. No a nevím, jak se to řekne v češtině. Před natáčením. Tak já za to nemůžu si lámat, neumíš anglicky. No, tak asi nehraju tolik Minecraft, ne? Ty si lámat, jo. Jak to vypadá? Já už to mám. On je to jíl. Už jsem si spal. Ježíš, toho je v bedně. Fakt. Jo. Tak dobře. No. Takže v tom případě jsem ti ho našel a udělal si za sebe blbečka ty. Ty jsi jaký idiot. Já jsem ti říkal, že jsi blbeček. To je stejný. Idiote. Ty jsi jaký blbeček. Už jsi se pral někdy s medvědem? Jo. Mě moc neser. Dostal do držky. To jo, od tebe ty vole, 30 kilovej. Bys čuměl, kolik vážil. 35? Abych mohl jít na sumo válečníka, ano, válečník. Jo. Na toho, taky si ho hrát, ne? Jo. Lička, to nejhubenější. Jo, přesně. Ale ještě. To je pěkný barák. Ty vole, to byl dobrý vtip. Jsem nevěděl, že mám takový nadání. Ty a nadání, to nejde dohromady. Já vím, proto já jsem lepší než nadání. Teda ty to nevíš, ale ty jsi taková moje konina, proto tě zvu na natáčení. Ty... kdyby někdo ťukal na dveře, tak radši neotvírej. Já nejsem ale tam, kde si myslíš, že jsem. Klidně jdi zaťukat. Jsi šutátej? Jo. Takže si to už jdi ťukat, dělej. Zaťukej si pořádně. Teď nemůžu, ne. Vyraž dveře. Nemůžu, ne, v přímém... Ty vole, rozpil se mi krumpa. Nemůžu, ne, v přímém přenosu. To není livestream. V podstatě jo. Já to klidně střihnu. To je dobrý. Tak dobře. Nechceš nic riskovat, jo? Ty vole, teď do mě sedá. Jdeš do dolu a boucháš se do hlavy jak debil. Ty vole, ty jsi idiot. Vole. Jsi idiot. Ty mě slyšíš, když si něco řeknu. Jo, asi ty vole, když máš mikrofon, ne? Já nemám mikrák. Aha, jsi bezdomovec. Jsi Jo. dítě z děcáku. Ne, he, já mluvím... Jo, jsi dítě z děcáku. Já mluvím do brambory z Teska. Děcáku vám ani netopí, proto jsi nemocnej. Ne, za to může škola, vole. A ten plešatý pán, který ho mám na tělák. Ježiši, ty máš štýcha, jo. Jo. Nechtěl bych. To je blbec, ty vole. Jsem ho nikdy neměl rád. Po mně hodil jednou klíče a rozříz mi bradavku. Hej, tam. Ne, to byl ten Dominik. Ne, jaký Dominik? Ty to nevíš. Ne. To je jedno, ti to řeknu potom. Body, jo. Jo. Radši mi o něm ani nemluvej. To on může za tamto, co jsem ti říkal já. Jo. Víš, co myslím, ne? Jo. Ne. On za to může. Aha. Když se nechala srazit. Aha. Až ho chytím, tak ho sním. Jo. On chodí do Oloví teď, víš o tom? Fakt. Jo, do školy. Nevím, já ho pořád vidím před naší školou. No ale on chodí do Oloví, debílek. Aha. Došel mi hunger bar. Mami, mám hlad. Ty vole, už mě to ničí, ty vole. Já vím. Ty vole zase lagy, až jdou do prdele ty lagy už. Mi to napiš, písemně. Asi budu muset. Na co tady má... Ty dobrý, dáš si vypalovat ty jíla, nedáš tam uhlí. Já už to nepotřebuju. Já jsem ho tam stejně dal. Tak jo. Oh shit, všetky hrajou hry. Šup. Šup. Ty žádný železo. Víš, co bych potřeboval? Ne,
aby si mi zašel. To je jedno, už nic, to udělám sám. No tak mluv. Já umírám na hlad. Tam je v čestě jablko. A nechci jíst jabka. A tam je jo, a ještě tam je maso, tak si ho opeč. No dobrý, já už jsem se nažral. Tak si nevymýšlej blbosti. OK, když myslíš. Co jsem ti říkal o tom myšlení? OK, když myslíš. Nebeš. Já jedu bomby. Ty jo, ty šašku. To bude hodně dlouhý díl. Možná na tebe někdo jede bomby. Do hubu. Atentát. Na Heinricha. Jo. Tyhle, to bude hodně dlouhý díl, ale vážně hodně. To jo. Snad to nemá hodinu, já nechci renderovat hodinu. Taky bych nechtěl. Ty něco říkej, tak ty nemusíš. Nemusím. Ty jsi mi napsal, jestli nechci něco natočit. Já jsem ti to krát odsouhlasil. OK, dobře. No a ne. Ne. Já jsem vlastně ta vtěrka, co se furt vtírá. Hele, Co je? ty chceš být slavnej. Proto chodíš za mnou. Aha. Ty to ale nevíš. Takže moje sláva tím ještě klesá, vole. Ne, já to dávám na jiný účet. Jo. Jo. Lepší. To neřeš. Gamer. Jo, přesně. Určitě. Ne, já jsem Dayfake. Jsi kokot a smrdící šátek. Tak určitě. To neříkej, Dayfake mi okomentoval 2 videa. Já vím. A olajkoval. Ten, kdo to řekne o nejfejkovi, jak kokot a smrdí v prdě. Že nejfejk je borec. Sice nemá na Aska, no. Aska je ale podle mě lepší. Tak to bych netvrdil. Rednorožek. Vítejte na plechu mutanty. To je dobrý, no. No, dostavíme barák a bude konec, ne? Já nevím, ty stavíš barák. Střechu doděláme někdy jindy. Hej. Počkej. Bože, já jsem si nevzal tu lopatu, já jsem tak debilní kluk. Mně se to nechce renderovat úplně zase To je máš, ale blbý. 50 hodin. Já to udělám. Tady to udělám. Pak budeme potřebovat hodně koblu. Jo. No, tady Ho ten- mám dost. Jo? Běžím. No, tady ten barák je hezký, když máš koblovou střechu. Jako opracovák? No, kobl. Nevím, ty to máš v češtině, to si dlaždice. Nebo stavební kámen, nebo já nevím, jak to je. Je to kamenná suť, No, fakt pičo. jestli myslíš to, co vykopeš. No, to myslím. Tak. Ty. Rehorková. Ne, asi. Tak. Jo, lak, dobrý. Poslední 2 torčky. Máš? No, já... No, creeper nejdu ven. No, už bych to asi ukončil. Takhle? Ne? Teď si to tady navrhuju, tyjo. Dělám design. To nemůžeš prostě ukončit. Počkej, to je stejně blbost, já jsem to tady udělal pěkně na pěknou. Jednorožek. Bare. Počkej, to udělám tak. Budeme hrát i mimo, kámo. No, já nevím. Tak jo. Tak teda jo, no. Víš, co bych možná ještě dneska natočil? Nevím. Jestli budeš mít čas, tak já ti to řeknu po natáčení. Jo. Jo, já mám čas, jenom jestli se mi bude ty vole. Debilní štěrk. Nechceš se odpojit, že by jsem se vyspal.
Já už jdu nahoru, počkej. Pardon. Já mám dřevěnou prdel už ty židle, ty vago. Ach jo. Já už ležím. Dobře, tak já taky. Ne, já nemůžu. Jak to? Počkej, tam jsou monstra. Já si zatím skočím na net. Umři. Už to jede. No, spíš teda? Jo, teď ti říkám, že jsem na netu. Je, dobře. Já ležím celou dobu. Na netu? Jako, ne. OK, tak se rozloučíme, ne? Ne. Jo. Počkej, já to teď tam musím dostavit, já pak nevím, jak to budu chtít udělat. No tak chvilku budeme hrát ještě po natáčení. No dobře. No takže my vám děkujeme za shlédnutí, za odběry a za lajky a uvidíme se u dalšího videa, tak ahoj. Čau čau.